Vraždy, únosy a záhadná zmizení. Žena byla ubitá k smrti mezi půlnocí a svítáním. Když u nevyřešených případů zbývá jen málo stop, měla vztah s Carol Omarovou. Obvyklá praxe Amandy a Carol byla taková, že pokud sehnali klienta, raději se s ním vrátili do motelu Esquire. Policie nabízí odměnu 1 000 000 dolarů. Víme jen, že v Barclay Street zastavila světlá dodávka Morris Mini, podobná této, a Amanda nastoupila. Za nové informace vedoucí k dopadení. Kdo zabil Amandu Bercovou? Milionové vraždy. V pátek ve 20:30 na CS Mystery.